I když se naše část světa pomalu otevírá, v Asii se bojí příchodu druhé vlny koronaviru. A tak se restrikce zde zase mnohdy utužují. Jako na spásu, tak většina vyhlíží vakcínu. Ale co když tato nedorazí, protože virus mutuje příliš rychle? Pokud chce člověk vyrobit efektivní vakcínu proti viru, klíčovým faktorem je zohlednit jeho schopnost mutovat. To, jak rychle to virus dokáže, se nazývá mutační rychlost a právě ta je klíčovou otázkou i při vývoji vakcíny proti novému koronaviru. Objevila se různá tvrzení, například české diagnostičky Soni Pekové, podle níž budou snahy o vývoj vakcíny proti koronaviru marné. Důvodem má být skutečnost, že se jedná o RNA virus, který mutuje rychleji a hrůzněji než 15letý puberťák. Je ale takovýto názor postaven na dostatečných informacích? RNA je jednou z forem genetické informace, kterou některé viry obsahují. Krom koronaviru mají genetickou informaci ve formě RNA uloženy například i viry chřipky nebo rýmy. Je skutečně pravda, že RNA viry mutují obecně rychle, řádově milionkrát rychleji než genetická výbava hostitele, tedy vás. Důvodem je mnoho faktorů. RNA je sama o sobě méně stabilní molekulou než DNA. Proto ji třeba také dokáží poškozovat různé enzymy hostitele a velmi důležitou roli ve stabilitě genomu hraje i jeho uspořádání. Nový koronavirus má své geny uloženy pouze v jedné lineární molekule RNA. Například virus chřipky má několik molekul RNA pro různé geny a právě takové uspořádání je více náchylné na proces, kterému říkáme rekombinace. Jde o proces, kdy se dvě molekuly RNA skříží a vytvoří chiméru. Rekombinací pravděpodobně vznikl například kmen H1N1 neboli prasečí chřipka. Nadže nám to dobré vědět? Právě podobné uspořádání spolu s dalšími náznaky z nedávných prací, které linkuju v popisku videa, naznačuje relativní stabilitu nového koronaviru. Zdá se, že korona mutuje rychlostí přibližně 25 mutací za rok. Naproti tomu sezónní chřipka mutuje rychlostí 50 mutací za rok. Při zohlednění faktu, že genom korony je zhruba dvakrát větší než virus chřipky, dostaneme výsledek, podle nějž chřipka mutuje asi 4x rychleji. Právě tato relativně vysoká mutační rychlost sezónní chřipky je přesně důvod, proč potřebujeme každý rok novou vakcínu. Pomalejší tempo mutací se zdálo být validní již ze starších studií, nyní však máme v rukou přesnější čísla. V zásadě však stále platí, že genom SARS-CoV-2 je stabilní a dosavadní studie neprokázaly vysokou mutační rychlost, která by znemožňovala výrobu efektivní vakcíny. Čas samozřejmě ukáže víc. Jako obvykle není vyloučeno, že nečekané mutace nějak dorazí. Možné je všechno, biologie je dynamická a co platí dnes, nemusí nutně platit o měsíc později. Pravděpodobnost něčeho takového je však relativně nižší. A zejména odborníci by v čase, jako je tento, neměli bezuzdně spekulovat o tom, co působí jako méně pravděpodobný scénář. Tolik nejnovější video novince na našem kanálu Vidátora. Pokud se vám tohle video líbilo, mrskněte nám dole koment či like, případně subscribe celého našeho kanálu. Najdete nás také na Facebooku, Instagramu, Twitchi či webu Vidátor.org. A pokud se vám náš obsah líbí trochu víc, přispějte nám prosím na startovač.cz pod heslem Vidátor v ceně jednoho piva či pěti piva. No a pokud se vám něco nelíbilo, napište to taky do komentářů a my se s tím popereme a do příště vylepšíme.